nám to odstartovalo. Víte, to je všechno tady, nám něco zůstalo na základně a to není úplně dobrý. Ale holky si nějak pomůžou. Tak. A teď už by to mělo být všechno v pohodě a udávat plný plyn. Rychlej za 30 na 60, to chce potlesk, že holky dokončili, že to nevzdali.